logického závěru, aby ta evoluce nebyla tak pomalá. Ta krása Božího stvoření závěrem je v tom také, že každý si můžeme dělat svůj názor na život. Nelze nikoho donutit, i když ho strachy donutíte a on vám třeba řekne, co chcete slyšet, tak vnitřně to srdce se nezmění. Nelze prostě nikoho donutit věřit, čemu věřit nechce. Může se tak tvářit, ale vnitřně to nelze. Bible nás varuje, že někteří lidé budou sloužit více stvoření, než svému stvořiteli. Náš život je jako takový domeček, který má buď dobré základy, nebo nemá dobré základy. To se pozná teprve v nějakém tlaku, nějakých okolností, když prostě na ten dům přijde nějaká bouře, nebo na ten náš život, když dolehne nějaká tíseň, tak se pozná, na čem ta naše víra stojí. A to je velmi podstatné pro nás, kteří věříme v Boha, že se můžeme navzájem zdát slušní, u kávy, u čaje si můžeme vyprávět o Ježíši, ale jak hluboko je náš život zakotven, jestli nekradu, tak to, že nekradu, když se nic neděje, ještě neznamená, že to moje nekradení má pevné základy. Že se nezměním pod tlakem nějakých okolností, když bude dobrá příležitost nebo něco podobného. A tak dále, a tak dále. Čili ty základy jsou velmi, velmi podstatné. Čili to budování základů je opravdu důležité. Já si myslím, že i tyhle fakta, i faktum, že Bůh stvořil svět, že to nestvořila evoluce, je takový určitý, ne úplně jediný základ, ale velmi důležitý. Je to velmi důležitý aspekt naší víry, že můžeme věřit, že náš Spasitel se nemýlil ani ve věcech stvoření. Jo? Čili těžko bych věřil v Krista, jakože se nemýlil ve věcech spasení, v tom, co mě radí pro život, kdybych si měl myslet, že otázce stvoření naprosto plaval, nevěděl nic o evoluci a myslel si o Adamovi, Evě a o potopě úplný nesmysl. To by pro mě byl velký rozpor a těžko bych se s tím vyrovnával. Díky těmto věcem vím, že můžeme v Bibli věřit, že nás neklame ani v jedné oblasti. Čili Kristus nám tím podává ruku vlastně a vede nás k tomu, abychom založili život na pravdě. Vzpomínáte se, jak se ty základy budují té víře, tomu domu? Obecně to není tak, jenom i když to platí, stavět na Kristu. Ale Kristus tam říká slyšet a konat. Jo? Ten staví základy na skále svému životu, kdo slyší a činí. Upozorňuji na to sebe a nás všechny. Jo? Slyší a činí. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Takže my taky děkujeme. Myslím, že to bylo výborná inspirace, můžete dál sami studovat, hledat, můžete se podívat na webové stránky.